Jmenuji se Pavel Emerling, je mi 18, jsem pořád ten Pauling. Jo. Jdu si takhle po lese a slyším trávu růst, chleba se salámem vkládám do svých úst. A to vidím srnku, co skáče po mezích, jdu a šlápnu na ježka, co do nohy mě pích. Tak si pajdám dál a slyším myslivce, právě odhalil, jak jí schovává kostlivce. Občas místo medvěda postřílí lidi, radši zdrhnu pryč a snad mě nevidí. Potkal jsem vesnici s málo obyvateli, tady mě ten myslivec snad mi se střelí. První hospoda, ta je ještě zavřená, kráčí si tu holka, asi střelená. Zeptám se jí na cestu, ale ona jenom mumla, místo míši líže si svoji zmrzlinu brumla. Vytáhl jsem klacík z její velký pusy, takže nechápu, proč se teďko dusí. Rychle z téhle díry začnu utíkat, do háje a sakra, už jsem zase spad. Kolikrát během cesty ještě hodím hubu, třeba potkám Sojku, Hajnýho a Kubu. Myslím, že se asi ztratím mezi stromy, vyhnu se cestám, kde jsou velký domy. Stačí mi jen PSP a Tekken tetování, škoda, že se po mě nikdo už dávno neschání. Jo, je to pravda, tohle byla lež, schání se po mě akorát jedna lesní veš. Jmenuje se Radka a říká mi zlato, na čínách mi zase vyrazilo bláto. Mám spoustu kámošů, který skoro neznám, a nikdy na seznamu nenajdu to, co hledám. Otevřu si Google a najdu super trasu, beru s sebou holku, co má přírodní krásu. Vykračujeme si to tak letem i světem, děláme schválnosti všem zlobivým dětem. Pak si sedneme na nejbližší lavičku a já jí říkám, jak má pěknou hlavičku. Prožijte naplno každý všední den, asi jako bár, co dává zadek na sken. Je to fakt prča dělat skvělou srandu, a taky mě baví v Tekkenovi mlátit pandu. Miluju ty hry, kde je hodně násilí, řekl jsem jenom hry a ne život zbloudilý. A všem lidem, který se perou pro potřebu, vzkazuju, že už mají dávno prošlou spotřebu. Já mám rád, když můžu dlouho spát, a já mám rád, když se můžu dlouho smát. Ty máš rád, když se mi můžeš smát, a ty máš rád, když můžeš dlouho spát.